Zdravím lidi, vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně naseru nad něčím, na čem by ostatní lidi jen mávli rukou. Takže dneska bych s vámi rád mluvil o reklamách. Víte, jako malý, já jsem tak nějak měl rád reklamy. Měl jsem rád reklamy, protože nějaký reklamy byly vtipný a ty v ostatní jsem tak nějak přetrpěl, abych se dostal k těm vtipným reklamám. Ale ostatní lidi ne. Ostatní lidi je neměli rádi. Viděli je jako nějakou překážku, která stojí mezi nimi a tím obsahem, který skutečně chtějí sledovat později, když už jsem nebyl takový malý parchant, tak jsem měl pořád reklamy docela rád, ale teďka už z nějakýho jiného důvodu. Tak nějak jsem si totiž uvědomil, že vlastně reklamy jako takový umožňují ten obsah, na který já se skutečně chci koukat. Prostě reklamy jsou tam kvůli tomu, aby ta televize nebo to médium, já nevím, časopis, level, třeba jsem četl, měl prachy na to, aby mohl víceméně mi dávat ten obsah, který já chci. A teď si můžete všimnout, že i tohleto video má reklamu tady a tady a možná před videem byla další reklama. Právě kvůli tomu, abych já mohl trávit tolik času, kolik trávím, tím, že dělám videa pro vás a občas nějaký jiný projekty pro vás, o kterých zatím nebudeme mluvit. Ano, tyhle ty reklamy mi to umožňují, protože z nich mám prachy. A předpokládám, že teďka někdo chce napsat, že má adblock. A oh, prosím, prozrať nám, kde jsi vzal ten, ten úžasný adblock. A prosím, řekni nám, co to je, protože my nikdo nemáme tušení. Do prdele, tak si ten adblock používejte. Ano, ta reklama sice platí za ty servery, na kterých tohle běží, a potom platí za obsah, který je vytvářený, ale pro boha, proč musíte tak debilně psát, že máte adblock? To fakt není nutně věc, kterou se máte chlubit. Spousta z nás, který nemají adblock, ví, jak nainstalovat adblock, ale zároveň si uvědomujeme, že to nemůžeme udělat, protože pokud to budou mít všichni, tak ten internet, tak jako známe teďka, jde do prdele. Ale to jsem trochu odbočil. Víte, já jsem nikdy nebral reklamu jako něco, co by mě mělo říct, hej, tohle to musíš mít, tohle je na nejdůležitější věc na světě a bez toho jsi absolutně v prdeli. Takže když jsem viděl nějakou reklamu, tak jsem si neřekl, hej, tohle musím mít, bez toho jsem absolutně v prdeli. Ne, řekl jsem si, hej, tohle to vypadá zajímavě, možná bych se na to mohl kouknout, možná bych se to měl vygooglit, možná bych se na to mohl kouknout v obchodě. A myslím si, že tohle není špatný přístup. Spousta věcí má reklamu právě kvůli tomu, že mají prostě nějaký nový produkt, o kterém by se zákazníci jinak nedozvěděli. A je prostě dobrý mít reklamu na ten produkt. Nebo mají nějakou akci, řekněme slevovou akci. Kolikrát už jsem klikl na reklamu na slovou akci, protože jsem měl třeba zájem si něco koupit právě z toho místa a to, že tam měli slevu, mě tak nějak přesvědčilo, že to je ten pravý moment. Zároveň tuhle tu zrcadlovku, na kterou natáčím, Canon 550D, protože se někdo bude určitě ptát v komentářích, jsem koupil z obchodu, který jsem viděl v postranní reklamě u recenze právě na tenhle ten foťák. Já nemám pocit, že každá reklama slouží k tomu, aby za mě udělal debila. Mnoho reklamy prostě placený informační sdělení. Ale popravdě já s reklamami nemám problém, ani když jsou totálně dementní. Například na Facebooku jsou konstantně totálně dementní reklamy. A mě totálně baví na ty dementní reklamy komentovat. Protože je to prostě prdel. Je to zábava pro mě. Já se tím bavím. Zároveň tu existují takový ty dementní reklamy jako She has a trick to erase all the wrinkles. Dermatologist hate her tahle ta věc, kdybych tohle neznal, kdybych tuhle tu reklamu neznal, tak mi uchází takových skvělých joků, že je to nemožný. Já mám rád, když se někdo dělá prdel z reklamy a kdybych neviděl ty reklamy, tak přijdu o tu prdel. Každopádně teď se dostaneme k té nejdůležitější části a to jsou moje reklamy. Tak jak jste si mohli všimnout, já jsem teďka udělal reklamu na CZC akci a zároveň jsem udělal reklamu na obchod move.cz, který prodával hry a teďka měl velký slevy. Nějaký lidi se mě ptali, co na to moje čest, co na to moje integrita. Víte, co na to moje integrita? Moje integrita je s tím absolutně v pohodě. Moje integrita je s tím v pohodě, protože já jsem vám v žádný moment nekecal v žádný moment se vám nedoporučoval věc, o který jsem si nemyslel, že by vás zajímala, nebo zároveň věc, o který jsem si myslel, že by byla hovadina. Ta CZCčková akce, co teďka mají, teďka nevím, jestli ta soutěž furt běží nebo neběží, je podle mě super soutěž. Move.cz, skvělý slevy na hry. Popravdě, kdybych na tohleto narazil prostě úplně mimo, kdyby mě někdo nekontaktoval, tak bych vám minimálně aspoň jednou na Facebook hodil Právě link na tuhle akci. Protože ty slevy byly prostě perfektní. A to je právě moje věc. Já bych vám v životě nedoporučoval nějakou píčovidu, o který si myslím, že je píčovida. Já vám vždycky jenom budu dávat vědět o věcech, o kterých si myslím, že jsou zajímavé a mohly by vás zajímat. Zase, kdyby mě zaplatili za to, ať říkám, že piju šok, tak proč ne, když kurva piju šok, ale jen poznámka, kdyby teďka šok začal chutnat jak prdel, tak ho přestanu chlastat a řeknu vám o tom. Takže moje integrita je pořád absolutně v pohodě. No a to je asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Takže zase, komentáře do komentářů, ty nejlepší, nejchytřejší, nejkrásnější budou na konci příštího videa. Zároveň mi můžete sledovat na Facebooku a na Google+. Plus. Tady jsou moje další videa, koukněte na vědecký kladivo, zatím se mějte a čau.